Čauky mělky, moje jméno je Filip a já vás vítám u dalšího videa tentokrát. Jsem tu s Kubou, ahoj Kubo. Ahoj. On mě dneska bude natáčet, protože já jsem slíbil, že až jak budu mít 10 odběratelů a mám 12, tak si postříkám Šlehačkou. že jsem byl v obchodě. Takže máme tu šlehačku. A jdem na to, takže venku nám napadl krásně snížek. Nemůžete vidět. Však půjdem víc ven. Aha. Tak už běž ven a Jo. Tady taková šlehačka pěkná, kterou pak možná aj spaváme. Takže já vám ukážu ten sníh. Tady pěkně napadl. A neřekni, kde jsme. Jo. Takže úplně pěkná krajina. A Filip už je asi připraven. Takže otevíráš lehačku. Ty bro, já se taky sundám. Jo, já ti podržím to víko. Počkej, já to dám tu položit, jo? Tam nehodím držku. Dobrá? Jo? Já jsem se netrefil. Ukáž. Taky. Jo? A já si postříkám. Mám si vyvolat štěpku? No, nevím, jak chceš. Ne. Když Fety pílou měl. No, tak... No je to fety, že jo? Takže jo. Říkal to? Jenom trošilinku. Tak musíš. No, zatřep. Ne. Tak Kuro. musím tak. Ty vole. Jde vidět Filipův nádherný účes. Melír. Káde se viděl. A já bacha, musí to trvat, nesmí to trvat déle než 15 minut, protože tam mám nějaké problémy. Jo, zatím to trvá tak za 5 sekund 3 minuty. Už to jsou 3 minuty. Sakra. Studí ten štík. No to co by měl dělat? Promiň, Čepko. Ty vole. Takže jo. Filip splnil Mám to si. ještě? No, trošilinku. Počkej, jdu tady. Jo. Dobré? Jo. A ještě tady na nosu máš trochu. Jo, dobré. Tak můžeš dát, Kubo, počkej, já se jenom musím nějak zahrát ruce. Jo. Jasně. Tak tu máš mobil. Nebylo to tak, jak jsem čekal. Tak dobrý, počkej, natočí mě. Jo. Nebylo to tak dobrý, jak jsem čekal. Myslím si, že to bude lepší, ale to se vám to líbilo. Taká krémová. Kubo, chceš zkusit? Ne. Říkat si to ale já myslím, že to bylo málo, takže dej. Ty vole, ty jsi vůl. Ty vole. Tady, prostě všude. Tak toto už bylo podle mě lepší. Aha. Už to trvá skoro 5 minut. To nám teď říkat. Dobře. Až jak bude třeba 13, tak řeknu. Jo. Kdy bude. Ty vole. Takže
by si mohli vzít ruční nebo něco. Tady u oka. Aha, tam. Dobré. Dobré? Jo. Zase mám účastných. Tak. Mám to za sebou. Ty vogo. Tak doufám, že to bude mít velký úspěch. A Kuba ještě nebyl skoro vůbec na videu, takže já si přeberu kameru a... Já si nám taky trošku vyšláčky. Dej si šláčku. Já to nejdám s tím přepad. Ještě třešničku nahoru. A bude to super. To je voda, ty vole. Však to nebylo vůbec v lednici, já jsem to měl pořád v batohu. Co je, dal si moc? Dobré. Tak přeber si kameru. Jo. Ještě ukážu, dám si brýle a půjdu jezdit na chvilku na kole. Doufám, že jsem byl aspoň na chvíli ve videu. Jo, byl. Dobré. To je dobré. Takže 10 odběratelů, no víc než 10 jsem získal díky tomu, že mi pár spolužáků pomohlo, že mě chtěli vidět oplepeného s šláčkou. Takže... Jako třeba pan, nebudu jmenovat, furt po třídě rozhlašoval. On už věc se na to dívá. No, takže já bych sám osobně chtěl poděkovat. Kde to bylo? Jo. Terka, nebudu říkat příjmení. Nela, Honza, druhá Terka. A potom ještě, až jak si vzpomenu, tak vyjmenuju další. Takže zatím ti to. Ne, ještě ne. Však zatím. No a já jdu teda na kole. Trvá to 7,5 minuty. Takže Filip ještě nám předvede něco na kole. Já se... Sednu! Kurňa. Já se tady sednu a budu natáčet. Tak jo, tak pojď. Počkej, já nechci s tím mobilem skákat. Já už trošku. Takže. Filipovo kolo. Teďka to vypadalo, že jsem si prdl. A teď toto. Jako kdybyste zapalovali něco. Slyšíte? Tak jo. Jestli to slyšíte? Co byste mohli dělat? No super. Vidíte Džura? Zamožil jsem si brýlky. Vidíte Džura? Filipovo kolo v díře. To bude trochu další video, ale je speciální, tak už. Nic nevidím. Nic nevidím. Ty vole. Jedeš dolů! Máme tu věci! Takže Filip se nám trošinku ztratil. Kam on si... Můžete vidět, že Filip to dostal menší smyk. Ne, já jsem viděl kaměru. Mám A nějak trochu to schytal. My jsme tady. Jo.
nenajel do toho šutru. Aha. Tak jo. Jak jdem nahoru? Tak je to 10 minut. Já jsem, to se nějak rozjelo a jsem vůbec neviděl kameru, tak já jsem brzdil, to podat rovně a potom jsem zkusil, že jsem nebrzdil, potom jsem tam zase zabrzdil, hodil jsem si nekádruš. No, si prostě tam vlastně tak zabočil a tu si úplně sjel. Ty jo, dobré. To vám spadlo? No, mě to úplně takhle hroznulo. Takže, až jak ti řeknu, tak to vypne, že? Jo. To by pro dnešek mohlo stačit. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like. Odběr. No samozřejmě. A ještě dneska vyjde to Další. speciál. Navazující na toto. No, speciál. Takové překvapko pro vás milé. Uh-huh. A čau. Čau. Ještě se ukáž. Čau. Čau.